Vítejte, přátelé, na YouTube. Je tomu již rok, co jsem natočil díl věnující se větrnému čerpadlu s vertikální osou rotace, kterému ve zkratce říkám typ VART. Jako novou lokalitu jsem zvolil ostrov v chovném rybníku. Chtěl jsem zde demonstrovat jednu z největších předností této konstrukce a tím je možnost její kompletní rozebrání a smontování bez použití jakékoliv techniky. No a jak to dopadlo, jaké mám nové zkušenosti, se dozvíte v tomto videu. Tak na úvod musím říci, že jsem to dokázal a celou konstrukci bez cizí pomoci jsem dokázal postavit. Ovšem, co se potom stalo? Pokud jste viděli video s crash testem čerpadla Lord, tak ta samá vichřice mi povolila i tento větrník. Sožár se neměl zakotven a bláhavě jsem se domníval, že bude stačit prosté zapíchnutí do bahna. Bohužel z toho nemám žádné záběry či fotografie, protože to bylo pro mě velmi náročné období. Alespoň díky této nepříjemné události jsem udělal ještě jedno vylepšení. Pádem se zdeformovaly ramena držící ty celopatky. Původně byly svařené včetně třmenu z jednoho kusu, takže jsem se rozhodl udělat držák a třmen jako samostatný díl. Pokud by se náhodou tato událost ještě někdy opakovala, což doufám teda, že ne, zničí se pouze třmen, což je relativně malý díl a tudíž je velmi levný, a dá se tak snadno vyměnit a čerpadlo tak brzy uvést znovu do provozu. Na jiném závodu jsem nepřišel, čerpadlo jsem vlastně po výrobě těchto nových dílů opět uvedl do provozu. Montáž jsem si tedy dal letos dvakrát. A kdo nevěříte, že se to dá v jednom člověku namontovat, tak tady je důkaz. Druhým dechem musím přiznat, že v jednom člověku se jedná o velmi fyzickou činnost a nikdo po mně nechtějte, abych vám dělal montáž. V mezičase si také něco povíme o výkonu tohoto náporového typu rotoru. Jeho účinnost je okolo 5%, zatímco větrné mnoholopatkové kolo má účinnost okolo 20%. Nízkou účinnost kompenzuje relativně velkým průměrem rotorů. Další výhodou je velice klidný a v podstatě bezhlučný chod. A samozřejmě je úplně jedno, z jakého směru fouká, takže nevadí i případné turbulence vlivem nějaké překážky v okolí. A protože se přiblížila zima, rozhodl jsem se kvůli mrazům nejdříve zapojit vzduchování. Ostrůvek je vzdálený nějakých 100 metrů, takže zde budu mít v praxi možnost vyzkoušet dopravu vzduchu i na takovouto vzdálenost. Nakonec do loviště jsem umístil perforovanou hadici, ve které vycházejí bublinky a ty okysličují vodu. A samozřejmě jako vždy, po namontování se 3 týdny nehnul vzduch. A pak jednoho dne, konečně jsem se dočkal.
Blbě se to v tomto úhlu kvůli světlu natáčí, ale snad jsou zde bublinky patrné. Toto je zase natočený jiný den. A ještě záběr z prvních mrazíků. Bohužel zde je vidět, jak moc záleží na lokalitě. Bohužel tento rybník leží relativně v údolí, z větší části zastíněn duby na hrázi, takže jak jsem vypozoroval, zde fouká velmi zřídka. Na jaře, až nebude hrozit mráz, ještě plánuji zapojit větrník jako čerpadlo na vodu a natočit o tom nějaké záběry, abyste viděli, že to opravdu funguje. Já jsem v podstatě s vývojem tohoto typu u konce a žádný zásadní změny už nechystám. Určitě jej zase rozeberu a přemístím jej na nějakou vhodnější lokalitu. Pokud se vám tento typ větrného čerpadla líbí a náhodou jste po něm zatoužili, pod videem je odkaz na můj web, kde jsou základní informace pěkně sesumarizovaný na jednom místě. Stačí mě kontaktovat a určitě se nějak domluvíme. A to je pro tentokrát vše, ať vítr pěkně fouká, anebo jak jeden kolega vtipně poznamenal, ať nám banou větry, mějte se krásně a někdy zase příště, ahoj.